Vážení přátelé, zemím Evropské unie se nedaří dobře. Podnikům se nedaří hospodářsky, občanům sociálně. Podle statistických údajů hospodářství meziročně pokleslo v Německu a následně v České republice. Na vině je prosazení velmi zhoubného projektu Green Deal, který sice nepomůže životnímu prostředí a nezmění nepříznivé klima, za to zhorší podmínky hospodářství a následně sociální situaci občanů. Sankce týkající se energetických surovin údajně namířené proti Rusku poškodily více země Evropské unie než Rusko a přispěly k inflaci, která občany okrádá. Navíc prý máme přejít na válečnou ekonomiku, v níž je prioritou zbrojní výroba. Situaci ještě zhoršuje pětikoaliční vláda, proto jsme jedinou zemí v Evropské unii, která se ještě nevrátila na úroveň roku 2019. Situaci dále vyostří přijatý tzv. Konsolidační balíček, který zvyšuje daně a tím i ceny. Evropská unie tedy nepřináší řešení, ale problémy. Dopadají na nás důsledky neúspěchu Evropské unie, které vyplývají z jejich chybných rozhodnutí. Řešení spočívá v odstranění příčin. Musíme usilovat o opuštění zhoubného projektu Green Deal, musíme se vyvázat z podílu na cizích válkách a vrátit se k rozumné politice prospěšné pro občany České republiky a hluboce se zamyslet nad užitečností Evropské unie.